Čau všem, já vás vítám u dalšího vlogu. Tenhle týden jedeme do Maďarska, byla jsem v Primárku, takže uvidíte, bude to dobrý, bude to sranda. Tak jo, tak ať se vám to líbí. Čau! Jdeme z mrzku a jdeme na procházku. Kopec. Kopec. To je takovej kopec. Čau všem. Dneska je pondělí ráno a já se chystám do školy. Odpoledne mě čeká zkouška divadelní. Budeme oprašovat Diory, divadelní hru, melodrama. Diory znamená maminka. Ve čtvrtek nebo ve středu, teď nevím, jedeme hrát do Budapeště, takže to musíme trošku oprášit. Tak já jsem v kanceláři a jdeme zkoušet Diory. Právě nám tady přišel Milánek, Krokáč. Klepu a nikde nikdo. Čau. Je, týba má vanilkovou kytaru. Pěchlo jsem zapomněla. Zpíváš to moc hezky. Jo, jenže mladá, hezká a hubená jsem už byla. Navíc blbá. Pozorovala jsem ji až přes Pavlače, přes dvůr z našich Pavlače, úplně co říkám naopak, ne? Ty krása. Protože tam jsou tam ty titulky, ty vole. Já to jsem chtěla říct, ale nevadí, když na to máš celou cestu. Byl tam úplně krásně a on byl jako nějaký pán Bůh. Pro mě je fakt skvělý, ty vole. Ale nech toho, proč to říkáš? Tato scéna je prostě pro mě nějaká dvěra. By mi přece nelhal. A nikdy by mi neublížil, ježiš, to je strašný. Ale dobrý, je strašně pozorný. Co? Co je? Co nechápu? Ne. Nechápala jsem vůbec nic. Sezvedáte, jdete. Pojďte, si tě prohlídne pan doktor, jo? A on nám všechno řekne. Tak pojď, ty moje beruško krásná. Druhý den po porodu bylo pondělí. Totalitní mašinérie se rozjela na plné obrátky a nad osudem mé dcery i mě samotné začal řádit úřední hurikán. Bolavá, zmatená a opuštěná jsem jela autobusem domů. Bez kytice, bez dárečku, bez pentlí, krajek a volánku. Jen holka z děcáku, která naletěla na pár obyčejných slůvek jednomu ženáči, který vůbec nebyl pán Bůh. Takže my máme po zkoušce, jdeme někam na zahrádku, takže jdeme asi papat. Takže máme tady večeři, máme rozetko. Já se nudím. Ale zatím je Jitka, jo? No to ABS. Jo, to bude mít. No tady máš tabelku. Bomba auto, takhle jedeme až do Maďarska hrát. Víš, takový auto bys potřeboval Milan. Celou aparaturu. Klávesy. Jak by ti klávesy čouhaly ven z auta. Ty jsi zvyklý na volvíčko, co? Jsem. Jsem moc zvyklý na volvo. Nemáš volvo? Nahoře na Petřina. Čau, je úterý. Právě jsme byli na obědě. Jsme na Flóře.
a jdeme ještě pracovat, Vítka jde do rádia, já jdu ještě do školy, měli jsme dneska poradu, no a pak jdeme na nákupy. Nákupy. Dává jako záhul, abych to tady v tom našem playlistu našel, protože se v tom úplně neorientuju, ale dělám pro to maximum. Tak my jsme v Roma rádiu, Jitka, a já budu chvilku host v jejím pořadu, vaříme s Jitkou, protože mám teď chvilku času, no a to no, pak jdeme do primárku. Adiko, napište mi do komentářů, jak se to správně vyslovuje. Je to Primark nebo Primark? Já to doteď nevím. Někdo mi říká, že je to Primark, někdo, že je to Primark. Takže mi napište do komentářů, jak se to správně vyslovuje. Děkuju. Jsme tu. Tady mám nějaké věcičky. Co říkáš na takový kalhoty? Tak co? Já nevím. Zkusíme si je, uvidíme, jakou budou sedět líp. Tak jo. Nemůžu najít Jitku. Dobrý světlo. Mají pořadače. Tady je. Ahoj, tak co, jdeme nahoru? Přemýšlím, že si vezmu ještě ten tělový peeling. Mají na druhý kolik. Tyhle tělový peelingy já používám od toho, víš, od Dermacolu používám, ale nevím, jak to voní, víš. Já beru ten kokonu. To je takhle, víš. To není to cítit. Takže Jitka si bere kokosové, já si beru vanilka a brown sugar. A když mi to nebude vonit, pokud to na mě bude moc, tak ho dám Jitce. Jako vždycky. Takže jdeme do dalšího patra. Jdeme dolů. Kufry hezky mají. Jo. Svíčky, dekorace. To je něco pro mě. Dobré ráno, je středa. Já jdu do školy, jdu odučit. Pak máme poradu závěrečnou a pak jdu na nehty, protože tohle je fakt katastrofa. No a pak budu balit, protože zítra ráno odjíždíme do Budapeště. Tak je 7:30, já už jsem konečně doma, nehty jsou hotový, takhle kratoučky, neutrální kvůli hraní. No, já jsem si udělala ramen a ještě se musím zbalit a připravit a ještě toho je dost. Ale teď jdu dát konečně klid, jdu se v klidu najíst a pak budu pokračovat. Takhle vypadá moje ramen, který si dělám doma. A je to moc dobrý a pálivý. Čau všem, dneska je čtvrtek a my vyrážíme do Budapeště, tady nakládáme kafičko, takže vyrážíme. Tak, jsme na obědě ve Formance. Tak, jsme po obědě, jsme napapaný. Ještě kouřová a jdeme dál. Jsme tu. Místo je nám známý, už jsem tady po třetí. Jedeme sem hrát. Měla jsem ukázat pokoj, takže tady je koupelna. Jsem tu. No, takže tady takhle pokojíček. Pěkný. Pohodě.
Takže... Takhle. To nebyla skoro nic. Jo. Tak my jdeme papat. My jsme spolu v Maďarsku, my jsme spolu v Maďarsku, v Budapešti. To půjde do traileru. Výletnice a blogerka. Pavlína Matýlová. Budapešti. Milan Kroka, Michal Žolta. Je to tady hezký. Takže my jsme byli na večer, je 11 večer. A jdeme zpátky na hotel. Takže se ozveme zítra. Je to auto, ty. Tak čau. Tak je čau, je pátek, dneska hrajeme, máme ještě čas. A jsme na kávě a tak. A je tady pěkně. Ahoj. My jsme spolu v Budapešti. Nás to zajímalo, my jsme taky v Budapešti. Takže teďko Jitka oznámila, že zkoušku máme až ve 3, je 12, takže máme teďko plno času. Takže se rozhodneme, co budeme dělat, jestli půjdeme někam na nějakou prokajdu nebo něco, nevím. Máte všechno připravený, jo, teda? Ano. No, tak to je báječný, tady čekáme, až přijde titulkářka. Hodinu a půl mluvím, je? A tady ten? Mluvím třeba půl hodiny a on pak řekne jedno slovo. A někdy na to zapomene. A ani to jedno slovo ne. Přátelé, bych vám chtěl říct, že Pavlína tam má opravdu hrozně moc textu a já řeknu fakt jako třeba za půl hodiny jenom jedno slovo, ale to je mnohdy těžší si ho pamatovat a být v postřehu, protože když Pavlína mluví, tak já tam pomalu usínám a pak to někdy promeškám. Hodně textu. Já teda tam mám nejvíc textu. Zpívaného. Jako je to síla, takže uspávám i Michala. Já uspávám lidi. Ne, uspává. No, chceš si hrát? Kupí mě nic peníze, ať si můžu něco zahrát, dělej. Tak pojď. Opět. Kopáníčko máme. To bych nebyla já, bych si nedala špagety. Mudrý, mám zase špagety. Tak já už mám kostým, jsem připravená na zkoušku a půjdeme na to. Jsme v programu. Diary. No a tam jsou takový speciální typy. Taková jako ženská, která... Takže takhle vypadá stage. Já vám ukážu, jak to vypadá. Jak vypadá backstage, jak to vypadá tady. Takže tady máme světlo na stínohru. Tady mám těhotenský bříško. Tady je šatna, tady už mám připravený všechny kostýmy. Tady už... Tak my máme vlastně už po zkoušce. A dala jsem si kafe, ještě jsem si projela text a přichází zbytek, je 14:07, hrajeme v 7. Takže tak, no.
Já asi nebudu dávat žádný záběry z představení, takže vám sem hodím trailer teď. Co se stalo, Michale? Prosím tě, já tady mám dneska hrát divadlo a no. Oni mě dají takovou židli, která prostě ti zajíždí do páteře. A já pak nemůžu podat pořádný herecký výkon. Tak to nevím, prostě nejde. Co ty, jo? Michale, pojďme se no na prostě. Ale já opravdu, čo, ale já ne, já no prostě zajíždět něco se na páteře. Ukažme si na výnika. No ale to je pravda, jako přece na takový židli nemůže Michal hrát. Ne, já to zvládnu. Pane, co? Ale tu židli dejte pryč, já je se to na ní nemůžu podívat. Je to profík. Když víte, že si v tom představení sedíte, tak mám spolupráci s XXX Lutz, nebo Tom, nebo Jan. Je to tak? No, je to tak. To je pravda, je pravda. Hele, já myslím, že příště, až budeme hrát, budeš mít lepší židli. Já potřebuju frape. Ta je speciálně navržená pro návštěvy. Když přijdou k tobě domů, tak aby tam nevysedávali třeba 2 hodiny, z posledí 15 minut, hele, my už jdem. Pernacionála, jezícka lidský rok. Tak a takhle to vypadá po představení. Tady máme bordel. To jsou všechny důsledky. Takže my máme po představení, jdeme na papáníčko. A je to tady moc hezký. Já nejdu. Se bojím. A kam? Jo, pojďme. Jdeme? Jo, jdu. No, tak jdeme. Konečně jeden dobrodruh. Jdeme. Jdeme na to ruský kolo, který je za tímhle strumem. Jdeme po přechodu. Jak se vám jde po přechodu? Výborně se máme na přechodu. Ten přechod je fantastický. Já mám odehráno, jsem ráda, že to mám za sebou, že jsme to zvládli. Jsem teďko taková, jsem teďko taková hravá a veselá.
take my due. Time after time. Tak my už jedeme domů. A ranní bylo super. Měli jsme úspěch, měli jsme plno. Takže dobrý. Čau. Čau. Tak jo. Asi už ten vlog ukončím. Nebo nevím, nejsem si jistá. Asi jo. Tak jo. Končuju s Pavlínou její vlog. Čau. Tak jo, tak díky, že jste se dívali až sem. Budu ráda samozřejmě za ten odběr. Jako vždycky, nějaký like, komentář tady na YouTube, prosím. No a já ani nevím, co mě čeká příští týden. Jitko, co děláme příští týden? Ježiši, příští týden je Arafest v Plzni. Takže jedeme do Plzně v sobotu. A jestli mi to vyjde, tak asi půjdu i do studia. Takže příští týden to bude taky super. Miluju svoji práci. Tak jo, tak se mějte hezky. A zase příště. Čau. Zdravím do blogu. Jdem zpátky do Prohy. Do Prohy ne. Vystřihněte ještě. No. Zdravím do vlogu. Vracíme se zpátky do Prahy. Vyjíždíme. Čau, Maďarsko.